Nem tudom. Talán a tövő. Szerintem a tövő. Talán a tövő. De? Szerintem a szantén áldozó. Szerintem a szantén áldozó. Szerintem a szantén áldozó. Да. Смотри. Ta nejnižší asi vol. Protože na konec to má. Ty to není konec vol, kamaráde, to ještě bude důle. Ty pičo, hej, jo, to je moc. Vymrznu, ty jo. Natáčíš, že si to komentuješ do kurva? Jsem na to nenatáčil, no, já mám telefon, abych se to natáčil. Jich pravý. Jivo
budeš tlustý, bo tě aby to nevzal. No a co, jak budu, vole? Já bych mi co v tom za druhý, vole. Já se naškomináš, ale... Ano, jsem tam měl mikinu dneska, vole, neměl červený plášť. Nazdar. Brco tlačí, on se vůbec nechce to. Co se teda baví? Vyjď na tom, ne, ty debile. Ty mi nechali smal zprávy, vole, rypáka má smal tu. Já řidičák, vole. Já jdeš bolí ruka. Já utíčku, kamaráde, vole. Na Floridě sněží. To by vlastně připomínal, že to těšil. To by vlastně připomínal, že to těšil. To jsem taky mohl jít, tady mám autem, že? Co? Taky jsem mohl jít autem, mohli jsem pustit Landu. Jsme názory naši špinavý ponožky, vole, piča. Hej, mohli bych se pustit Landu, kamo, bude na plepecky, kamo. Hej, to už jdou, hej, to už jdou pravý, jo. Ano, jsi přehlídka. To hledá mini, vole. Tak ten pes je brutální. Beethoven, bo. Dáš prděl tam, vod. Jo, když tady to nevypadá, to hodně špatně, vod. Jo.